My jsme vlastně mluvili dnes s novináři především o tom, že nám připadá ta evropská zpráva Evropského účetního dvora jako velmi smutné, téměř až děsivé čtení, které ukazuje, jakým způsobem se zachází s veřejnými penězi, nejenom evropskými, ale vůbec s veřejnými penězi v České republice dnes. Prostě je to obraz bídy v tom, že zjišťujeme u některé položky, třeba týká se to ministerstva dopravy a podobně, že dochází k předražování těch zakázek, dochází k porušování zákonů, nejsou dodržována kritéria. Prostě tam je celá série chyb, kde každá sama zvlášť měla sloužit k tomu, aby ty aby přišly nějaké sankce, nebo aby prostě se zabránilo takovému to zacházení s penězi. A místo toho jsme svědky toho, jak nám vlastně se dovídáme, že 96% těch chyb bylo prominuto. To znamená, ten náš kontrolní auditní orgán na ministerstvu financí vůbec nepůsobil a nefunguje jako ten, který se snaží dělat pořádek v tom zacházení s penězi. Takže není divu, že došlo k zastavení proplácení těch peněz. Nemůžeme se na nikoho vymlouvat. Jediná věc je, jestli jsme schopni to změnit. A my tady jsme také navrhli určité řešení. Říkáme, že to, co potřebuje Česká republika, je vytvoření nezávislého auditního orgánu. Skutečně nezávislého, který bude skutečně fungovat, kde bude někdo, kdo bude kompetentní a zaplacený na to, že bude vystupovat jako ten, kdo bude říkat, takhle se to nedá, nesmí, budeme uvalovat sankce, budeme trestat. Jako tak, jak to je i v jiných zemích. A kdo bude mít kredibilitu i před Evropou. Takovýto nezávislý orgán potřebujeme. Další změna, kterou potřebujeme, je přijetí některých zásadních novel zákonů, jako je novela zákona o finanční kontrole. To současně je nevyhovující, to je vidět, jak to nefunguje, a novela zákona, nebo zákon o státní službě, jeho aplikace. Pak potřebujeme stabilizovat ty, kteří dneska vůči Evropě v té věci vyjednávají, a protože se ukazuje, Evropa si stěžuje na naprostou fluktuaci, nekompetenci, nevybavenost těch lidí, se kterými jedná. My musíme garantovat, že ti lidé budou schopni dneska vůbec být Evropě partnerem. A další věc, kterou navrhujeme, zřízení veřejného registru, kde by byly prostě ty jednotlivé případy, ty dotace sledovány, byly by transparentně, by bylo dokládáno, kde je ekonomická kalkulace, jakým způsobem se zachází s těmi penězi. Takže mít tady i tento způsob kontroly. Navrhujeme tyto kroky jako začátek toho, aby se dalo v Česku najevo, že chceme věci změnit. Jinak nám hrozí, že pokud nebude čerpání obnoveno do konce roku, tak nám hrozí ztráty přes 70 miliard korun. To by prostě byla pro státní rozpočet naprostá pohroma. A ta pohroma bohužel opravdu hrozí.